moc. Byla na řadu přichází opět čtvrté páry. A bude čekat tango. 14, 24, 74, 84. 114, 124, 134, 194. 224. A 234. Pojďte připravit se také na tango. Počítáme, jestli jste všechny páry. Jdeme. Konkrétně 13, 23, 33, 53, 103, 113, 123, 193 a 223. She danced to steal the show.
Díky za podcast. Tak to bylo dále za 12 skupina takových párů. Přidáme skupiny. Není partnerky na začátku u sebe a vás můžeme spočítat, zkontrolovat. My vám děkujeme. Jdeme na to.